jsme na stánku Fujitsu Siemens a podíváme se na modely, které se pravděpodobně do Evropy vůbec nedostanou, ale jsou natolik zajímavé, že je můžeme aspoň na tomhle videopohledu zmínit. A tady máme od MT Docomo X. Vidět, že výrobce si dává záležet i na barevných variacích. Kolega potom může zabrat i ostatní modely, které jsou tady v červené barvě, v černé. A my se teďka můžeme podívat na další model. Tady tento bílý vypadá obzvláště dobře. Trošičku připomíná vzhledem Motorola těma hranama. Ale vidět, že uspořádání tlačítek je v podstatě a jejich provedení je hodně nevšední. A pojďme se ještě podívat na poslední model, nebo poslední provedení telefonu, které tady je. A to by měl být Fujitsu Siemens Rexa. Tady jsou hardwareové tlačítka. A vzadu bychom měli mít navíc i biosnímač na otisky prstů. Když se můžeme podívat na barevnou variaci, je vidět, že tady máme i atypickou zelenou. A třeba černou. Thank you.